Rock Radio. Rock Palác. Rock Palác. Příjemný bývítový večer na frekvencích Rock Radia vám od mikrofonu přeje ostatně jako každý pátek Marek Kupka. Dnešní Rock Palác tady mám opět jako hosty dvě kapely. Tou první je kapela z Novýho Bydžova. V regionu je známá hlavně z dřívějších dob svou horror show Řeči v skupině Epitaph. Já tady vítám dva její členy, respektive dneska vyloženě kytarovou sekci, i když jeden z nich před chvílí prásknul, že na tu kytaru nehraje až tak dlouho, že původně klávesák. Takže vítám tady Tomáše a Martina, tak pánové pozdravte. Ahoj. A hned na úvod tradiční otázka, jak vlastně vzniknul Epitaph a kdy jste tu svou vyhlášenou horror show vlastně začali a proč? Tak, já bych se teda zastavil slova. Kapela Epitaph vznikla v roce 99, když pro mě přišel tehdy ještě Honza Dlouhý s Čimlákem, abych teda se připojil do případné budoucí party. Tak a potom tak nějak jsme to dali dohromady, po různých hospodských sezeních jsme vymysleli název kapely, byla zkušebná a tak jsme se dali do práce prostě, no. No a proč ta zmiňovaná horror show zrovna, to jste se nějak zhlídli, Rob Zombie nevím, jestli v té době už to dělal, tak to Alice Cooperovi nebo... Horror show nám poradil, až k jednu dobu nám to když dělal manažera, pan Vláďa Ryba, a ten nám právě poradil, co se dneska tak nějak ve světě provozuje za hudbu a za k tomu za show, takže jsme se schopili víceméně toho námětu s tím, s těmi scénkami hororovými prostě a s těmi kostýmy. Takže Alice Cooper dneska Lordi, jo? To... Ano, to dneska, no, no. My jsme teda od toho teď už upustili, ale dřív se to prostě u nás hodně v okolí líbilo, takže jsme to... No, on ten latex potom strašně smrdí. No nic, ať jenom nepovídáme, tak bychom mohli odstartovat titulní skladbou ze snad zatím nejlepšího alba Noc duchů. Rock Radio, Rock Palác. Máme
Rock Radio. Rock Palác. Rock Palác. Docela by mě zajímalo, nejenom mě, kolik vy vlastně máte už desek a tak nějak, kdy vlastně tyhle ty alba vyšly a něco maličko víc o tom. Takže máme dohromady v této době 6 desek. Poslední deska, kterou vlastně momentálně prezentujeme, je deska Psycho, která obsahuje 2 CD plus 1 DVD. A jinak první deskou byla deska Bludička, která vyšla v roce 2001. Potom následovala, já bych radši možná tady Tomášek, který byl v kapele od začátku, tak abych něco náhodou nespletl. Potom jsme nahráli desku Newf, to byla vlastně deska, která byla v roce 2002, která byla předělávaná, protože naše úplně první desku jsme nahrávali někdy v roce 2000, která prostě byla nahraná ovšem za velice krátký čas, to bylo 2 dnů ve studiu, takže samozřejmě ten výsledek potom taky odpovídal. A jakož nám do budoucna potom přišlo líto, že ty písničky znovu vytáže, že nezní tak, jak by měly znít, tak jsme se chopili, teda, že to teda nahrajeme znovu. Takže jsme v tom případě jsme teda vydali desku Newf 2002. Remastery. Ano. Tak by se to dalo nazvat, ano. A potom přišla deska Horoskop, následovala Piraňa, potom přišla v roce 2007 Noc duchů, no a teďkom po dlouhé odmlce konečně zmiňovaná deska Psycho. Výborně. Já tady mám teďka před sebou, že si dáme Golema. Ano. To je z čeho? Golem, ten je z Noci duchů. Noc duchů, jedna věc, ale jak jsme říkali údajně, nejlepší, tak zní ještě jeden kousek. Goleme! Goleme! Postavím tě v čelo obrovské armády! Ty pro mě vyhraješ největší válku, jakou kdy viděl svět! Půjdeme spolu od vítězství k vítězství! Z války do války! A budeme pořít a lámat a kácet a ničit a diktovat celému světu! Zlé napravuj, kolem bez důvy, slovaj si
se týdnů tvůj stvořitel. Tak tedy povstaňte, ty vítej, však podle jasných pravidel. Kolem mé stůj, sluhaj si můj, já ti dal všem, jsem život tvůj. No tak kolem mé stůj a vláma tvůj, co vím vytvěj, zlé napravuj. Kolem mé stůj, sluhaj si můj, já ti dal všem, jsem život tvůj. No tak kolem mé stůj a vláma tvůj, zlé napravuj. Kolem mé stůj, sluhaj si můj, já ti dal všem, jsem život tvůj. No tak kolem mé stůj a vláma tvůj, co vím pitkej, zlé napravuj. Kolem mé stůj, sluhaj si můj, já ti dal všem, jsem život tvůj. No tak kolem mé stůj a pamatuj, dobrým klid dej, zlé napravuj. Rock Radio, Rock Palác. Já bych se vrátil ještě k tomu žánru, který vlastně hrajete. Takže jak vypadá současná prezentace? Ty jsi říkal, že tu hororovou show už jste opustili. Takže vlastně za prvý proč jste ji opustili? No, přišlo nám to vzhledem tomu, že to... Dětinský. No to ani ne, ale že jsme to dali už docela dlouho a vzhledem tomu, že se změnil ansámbl kapely a prostě už to... A chtěli jsme vlastně dělat něco jiného než tohleto. Prostě. Tyve, Elis, už to jede 50 let a ty si přijdeš na to starý. To no, vzhledem k tomu, k té změně těch muzikantů a k těm podmínkám dnešní na té rockové scéně prostě se nám zdálo, že už to je ohraný, takže jsme chtěli zkusit něco jiného. Znáš Fatu Morgánu? Název ano, ale bohužel asi... Někdy najdi na netu a tady se podívej, jaký se dělá horror show, jo? Tam se fanoušci i nají, když basa hází jako do lidí syrový játra a tak podobně. Když mi se právě zdálo, že ta muzika, co teď děláme, že už se k tomu jakoby tolik nevztahuje k tomu hororu, jo? Tak proto jsme od toho právě i zároveň to je jeden z důvodů, proč jsme od toho vpustili. No prostě jste vyměkli. No, anebo jsme chtěli prostě trošku jiným směrem. Řekneme to takhle, hudba je přemýšlivější. Ano. Dobře, no a jakým směrem teda se chystáte dál? No, tak vzhledem tomu, že ta deska Psycho teda teďkom je udělaná, postavená na hodně dlouhých skladbách, které jsou některý až symfonický, bych řekl, tak bych chtěl dát pokračovat v tomhle trendu dál, protože se mně líbí dějová hudba, jo? Stejně něco jako jsou muzikály, nebo metalová opera, fantázie, jo? No máš tak, taky tričo. Ano, to jsou moji oblíbenci samozřejmě. Tak bych se chtěl propracovat k nějakému podobnějšímu žánru v našich možných rockových vodách tady teda, no. Abychom se odlišili od obyčejných beatových kapel, nebo ne obyčejných, ale kapel, které hrajou takový ten jednodušší hard rock prostě. Tak tam bych s tím směrem bych nešel, no. Radši bych se dal na tuhle tu hudbu dějovou, bych to nazval. No, ale teďka tady máme Piraňu, ta nepředpokládám, že je psycha, vzhledem k tomu, že už si tady Piraňu jako album zmiňoval. Je Piraňa, to byl takový naprostý úlet, ale jo, ale vzhledem k tomu, že se to lidem líbilo, tak jsme to prostě nechali a nahráli zároveň. To byla jenom taková vložně legrace prostě pro posluchače, aby se ukázalo, že ten metal prostě není jenom o tom patosu, o těch mýtických různých pověstech, ale že se tam dá dát ty legrace prostě, no. Takže teď si dáme jednu takovou zubatou žravou rybičku. Rock Radio, Rock Palác. Přichází i turisté, vzpomíná si zasměně, jak přijeli nudisté. Každý však, kdo přijede, může být i obědem.
a zpátky už se nejede. Kdo si nohy zmočí, tak teď špatně skončí, za hostinou vyplouvá. Kolektivní jmény za bezvadný ceny každý den si užívá. Ňa, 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 piraňa, štyčatejma zubama, zakousne se do špeku, tepláka i obleku, žijá pěkně schovaná, bitva si je prohraná, postačí jej k radosti, nějakej to rád odkosy, informace nutá, téhle bych je chutná, těžko si nepochočíš, přijdeme se otočíš. Slavnou ti do vody, zdejší fauna vyznává prapodivné způsoby, hladová a přesila, papá značně zvěsile, co si hod kdo utrne, však to znáte přátelé. Kdo si nohy smočí, tak teď špatně skončí, za hostinou mi to. Štyčatejma zubama, zakousne se do špeku, nemá nějaký obleku, žijá pěkně schovaná, bitva si je prohraná, postačí je k radosti, nějaký to rád odnosi. Ňa, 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 piraňa, štyčatejma zubama, zakousne se do špeku, nemá nějaký obleku, žijá pěkně schovaná, bitva si je prohraná, postačí je k radosti, nějaký to rád odnosi. Ňa, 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 piraňa. Ňa, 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 piraňa. Rock Radio, Rock Palác. Rock Palác. My už jsme tady vlastně zmínili, já se furt budu vracet ještě k té horror show, protože to u nás tolik nebylo, takže mě by docela zajímalo, respektive museli jste z něčeho brát, museli jste z něčeho čerpat. Neříkám zrovna se přímo opičit, ale docela by mi zajímalo třeba, nějaký muzikanti vás aspoň v začátcích museli ovlivnit. Prostě někomu jste se chtěli, alespoň musíte si prostě vždycky nastavit nějakou laťku a jít podle někoho. Takže máte vy vyloženě nějaký vzor? No, já bych vzory měl, ale těhle vzory, co mám já, ty se horror show moc nezabývaly, takže tam to přišlo spíš víceméně od toho Ládi, od toho manažera, který viděl právě, já nevím, Slipknot prostě a ty Lordy a tak nás nasměroval na teda ten styl, ale... Což já... v tom 99. hrál Lordi? Ne, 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 to až později, vlastně Láďa Rybav, ten se nás chopil právě s deskou Noc duchu, až teprve v tom roce 2006, jo, takže teprve právě potom... nebo 2007, takže teprve právě potom vznikla já tato horror show. My jsme to začátku nedělali dřív, jako jo, takže to až potom. A jinak, co se týče vzorů hudebních, tak já jsem vycházel z německý metalový scény. Vidím Samet, jo, prostě to je... Určitě Edguy, prostě Halloween Kamary a tyhle kapely. Takže Speed Power. Ano, ano, ano. Já tady mám teďka jako další kousek Psychomat. No. To by mohlo být z toho Psycha, ne? Už aspoň to už názvu. Ano, ano, to už je z té poslední desky, ano, ano. To je taky taková legrace v podstatě, jo. No, tak se teďka zasmějem. Takovej nápad. Tak dlouho se vrtal šroubovákem v uchu, až přestalo hrát rádio. Jsem v bubanovi výdaně,
tím mám ráj na zemi. Psychomat, psychomat, jsem doktor automat, profesor, profesor, vážený můj stroj, psychomat, psychomat, není se čovat, až nemám doktorát, tak umím rád dát. Psychomat, psychomat, jsem doktor automat, profesor, profesor, vážený můj stroj, psychomat, psychomat, není se čovat, až nemám doktorát, tak umím rád dát. Depresí spolehlivě zbalím, kvůli zbytky ženu vám zbalím. Stres nemá šanci, to se ví. Já jsem váš přítel, lekový. Psychomat, psychomat, jsem doktor automat, profesor, profesor, vážený můj stroj, psychomat, psychomat, není se čovat, ať se mám doktorát, tak umím rendát. Psychomat, psychomat, jsem doktor automat, profesor, profesor, vážený můj stroj, psychomat, psychomat, není se čovat, ať se mám doktorát, tak umím rendát. Rádio Rock Palác. Rock Palác. Můj čas vyhražený na kapelu Epitaph už se začne pomalu chýlit ke konci, takže já mám ještě tady jeden takový dotaz. Já už jsem Epitaph párkrát v Rock Paláci hrál, ale tenkrát u vás byl ještě Radek Řezníček, takže sestava se zřejmě změnila, jestli chápu dobře, proč už Radek třeba není. Tak Radek odešel za svým projektem před dvěma rokama a my jsme pokračovali dál. My jsme teda jako zpěv, pak začal zpívat můj bratr Radek a
bubeník nynější, nebo spíš bubenice Monika Angelová, i když na té desce, ještě na té desce Psycho bubnuje ještě Lukáš Wagenknecht, jo, takže vám teď bubne buchta, no, teď hezky. Teď máme babu. Tak super. No a zeptám se, takže o té sestavě už něco víme, no a teďka nějaký plány do budoucna, v podstatě tohle z toho CD teďka je asi hodně čerstvý. Ano, bylo vydaný hnedka po novém roce, někdy v únoru, a plány naše, no, chtěli bychom objet nějaký velký festival, no, je to takový náš sen, protože jsme nikde, vlastně dá se říct, na velkých festivalech nikdy nevystupovali. Třeba Master of Rock, to je náš takový sen v Vizovicích. No a třeba zahrát si před Edgy, to by nám určitě udělalo velkou radost do budoucna. Já zkusím říct Havlenově, jestli by v tom, ten se s tobě, já jsem poměrně dobře, jestli by proto něco neudělal. No nic, pánové, už nezlobte se, ale fakt už na vás nemám dneska čas, protože ještě čekám jednoho hosta. Takže já se s váma rozloučím, počkáte v režii, pak ještě pokecáme, s kapelou Epitaph, s Tomášem a s Martinem, a se rozloučíme poslední skladbou dneska od Epitaphu, a to se jmenuje Já čas. Jsem svědkem dobám dávno ztraceným, svědomí věků minulých. Já viděl zkázu smrti vzkříšení, vězněn ve svých staletích. Strážce mýtů, hlídač tajemství, odvahy bájní hrdinů. Ve světle slávy velkých vítězství, stín nenávratných omylů.
ať se zbírá.